Už nikdy nebudu pracovat na noční směně v rychlém občerstvení. Pět nocí v týdnu pracuji na noční směně v malém rychlém občerstvení. Podnik je otevřen 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a já jsem náhodou ten nešťastník, který má službu od půlnoci do 8 hodin ráno na drive-thru. No, vlastně já a 16-letý Ethan. Ale on tam moc času nebývá. Ve skutečnosti tam není skoro nikdy, protože dává přednost tomu, aby šel na parkoviště a utekl domů. Stěžoval bych si na něj, ale je to syn našeho šéfa, takže by to stejně nemělo žádný smysl. Takže pětkrát týdně vedu tohle rychlé občerstvení v podstatě sám. Obvykle je to v pohodě. V tu dobu tudy příliš zákazníků neprojde. Obvykle je to tedy vlastně snadná směna. Tedy kromě včerejší noci. To, co se stalo, mě totiž donutilo udělat rozhodnutí, že na noční už nikdy pracovat nebudu. Všechno to začalo, když jsem jako vždycky přišel o půlnoci do práce. Podařilo se mi rychle říct ahoj Ethanovi, než se rychle vydal na parkoviště. Pak jsem přešel do kuchyně. Ujistil se, že vše funguje správně. Potom jsem zašel k drive-thru oknu, nasadil si sluchátka a sledoval kamery, kdyby dorazil nějaký zákazník. Bylo kolem 00:30 v noci, když první auto vjelo do průjezdu s reproduktorem a zadalo objednávku. Velké hranolky a balíček 12 nuggetů. Obvyklý druh objednávky, který dostanete v tuto noční dobu. Připravil jsem jim jídlo a popřál jim dobrou noc. Pak jsem zase čekal na dalšího zákazníka. Bylo 1:45 v noci, když starý černý Cadillac poprvé přijel k reproduktoru. Cadillac vypadal docela ojetě a jeho černá barva na některých místech už začínala blednout a byla nyní spíše šedá. Všechna skla byla velmi tmavě tónovaná a z kamer nebylo do auta vůbec vidět. Slyšel jsem slabé praskání ve sluchátcích a viděl jsem, že řidič auta stáhl okénko. Dost na to, aby promluvil, ale ne dost na to, abych viděl do auta. Pak si odkašlal, což byl zvuk, který jsem slyšel do sluchátek. Dobrý večer, co byste si rád objednal? Zeptal jsem se přes mikrofon. Pak odpověděl hluboký, chraplavý hlas. Chci nějaké kuřecí nuggety a jídlo pro děti. Slyšel jsem ve sluchátkách. Určitě vám mohu nabídnout naše kuřecí nuggety, pane, ale bohužel dětské jídlo je k dispozici pouze mezi 6. hodinou raní a 9. hodinou večerní. Takže vám ho momentálně nemohu nabídnout, odpověděl jsem muži. Myslel jsem, že jsem byl zdvořilý, ale muž, který řídil Cadillac, s tím zjevně nesouhlasil, protože rychle odpověděl. Ty mi máš sloužit, já nejsem žádné dítě. Řekl se zjevným ponížením. Než jsem stačil odpovědět, přední kola Cadillacu se začala protáčet a ze zadních pneumatik se začalo chrlit trochu kouře. Najednou se auto pohnulo kupředu a v zápětí jsem uviděl červenou záři jeho zadních světel a pak bylo pryč. Velkou rychlostí vyjelo z příjezdové cesty a jeho řidič byl očividně ve vzteku. Bylo to velmi zvláštní, ale už dříve jsem se ve své práci potkal s rozčilenými a trochu nesoustředěnými zákazníky, takže jsem o tom ani moc nepřemýšlel.
Ale když jsem viděl, že stejný černý Cadillac zastavil u okénka o hodinu později, pomyslel jsem si, že tady není něco úplně v pořádku. Auto se pomalu dostalo k reproduktoru pro drive-thru. Jeho světlomety byly zapnuté na dálkové. Proto jsem neměl šanci vidět, co se uvnitř auta děje. Jakmile jsem zahlédl, že auto zastavilo, věděl jsem, že se musím snažit být diplomatický. A snažil jsem se, abych zněl přátelsky a zdvořile. Dobrý den, jak vám mohu dnes večer pomoci? Co byste si chtěl objednat? Zeptal jsem se tím nejlepším hlasem zákaznického servisu, jaký jsem dokázal vytvořit. Chvíli bylo ticho. A pak jsem přes kameru uviděl, jak okno na straně řidiče začalo sjíždět. Opět jen na malou škvírku, ne dost velkou, aby jí bylo vidět dovnitř auta. Pak jsem uslyšel mluvit stejný, hluboký a chraplavý hlas. Chci objednat dětem jídlo, řekl hlas, lépe řečeno spíš požadoval. Je mi velmi líto, pane, ale jídlo pro děti není v tuto chvíli k dispozici. Odpověděl jsem a stále se snažil znít co nejpřátelštěji. To proto, že nejsem dítě, že? To je důvod, proč mi nechceš prodat jídlo pro děti, že jo? Odpověděl hlas agresivním tónem. Chci říct, že technicky vzato musíte být mladší 18 let, abyste mohl v této restauraci koupit jídlo pro děti. Nebo je musíte kupovat pro někoho mladšího 18 let, ale o to dnes večer nejde. Je to proto, že se snažíte objednat. Od mluvení mě vyrušil zvuk řvoucího motoru a skřípění pneumatik, když se Cadillac náhle rozjel v oblaku kouře, vycházejícího ze zadních pneumatik. Začínalo to být trochu divné. Přišlo mi zvláštní, že ten muž tak zoufale touží po dětském jídle. Ale v tu chvíli jsem si stále myslel, že je to jen obtížný zákazník. Další hodina mé směny proběhla jako obvykle. Obsluhoval jsem několik středoškoláků, kteří museli mít čerstvý řidiček. Pak jsem obsluhoval skupinu lidí, kteří byli vzadu v taxíku. To vše bylo docela normální při noční směně v drive-thru. A já si myslel, že i zbytek noci proběhne jako obvykle. Dokud jsem si nevšiml, že se objevily dva jasné světlomety. Byly oslepující a musel jsem přimouřit oči, abych viděl přes paprsky světla, které mi do nich pronikaly. Vlastně jsem ani nemusel přimouřit oči, abych viděl, kdo jel směrem k drive-thru reproduktoru. Věděl jsem, že je to zase ten černý Cadillac. Auto zastavilo vedle reproduktoru. Tmavé tónované okno se stáhlo jen o palec dolů a pak jsem ve sluchátku slyšel stejný hlas. Znovu a znovu jsem tě žádal o jídlo pro děti a ty jsi mi ho neposkytnul. Vím, že je to proto, že víš, že nejsem dítě a tak mě neobsloužíš. No, hádej co. Šel jsem a našel jsem dítě. Tak teď mě musíš obsloužit. Jakmile jsem zaslechl slova našel jsem dítě, začal jsem být neuvěřitelně nervózní. Co tím ten chlápek myslel? Nevěděl jsem, jak na to reagovat. Chvíli jsem tam jen tak stál v malém průhledném boxu a nevěděl, co mám dělat nebo říkat. Pak se v mých sluchátcích ozvalo malé zapraskání a znovu jsem zaslechl ten chraplavý hlas. Chtěl bys ho vidět?
řekl hlas těsně předtím, než vydal slabý, chraplavý smích. Smích, který, jak jsem si domyslel, neznamenal nic dobrého. Znělo to, jako by mi chtěl něco ukázat. A věděl, že to, co mi ukáže, nebude tak úplně to, co budu čekat. Než jsem stačil zareagovat, uslyšel jsem hlasité bouchnutí ve sluchátkách. Vyděsilo mě to a vrátilo mě to zpět do reality. Srdce mi začalo bušit rychleji a cítil jsem, jak se mi na čele začíná tvořit pot. Všiml jsem si obrazu na monitoru, který jsem měl před sebou. Na obrazovce jsem viděl černý Cadillac a na straně spolujezdce jsem viděl, že tam někdo sedí. Okamžitě jsem ho poznal. Byl to Ethan. Jeho hlava byla částečně skryta tónováním předního skla, ale bylo jasné, že je to on. Vidíš, řekl jsem ti, že teď už mám dítě. Tak naservíruješ mi teď jídlo pro mé dítě? Ozval se náhle hlas. Sundal jsem si sluchátka z hlavy a hodil je na zem. Už jsem to nechtěl slyšet. Chtěl jsem se pokusit vyběhnout ven, pokusit se Ethanovi pomoct. Ale než jsem se stačil pohnout, černý Cadillac se dal do pohybu a zmizel z příjezdové cesty do temné noci. Rychle jsem zavolal policii a ta ke mně poslala hlídku. Vysvětlil jsem vše, co se stalo, o černém autě, o řidiči, který chtěl jídlo pro děti a samozřejmě o Ethanovi. Popsal jsem jeho tvář přitisknutou k čelnímu sklu a jak s ním muž odjel v jeho autě. Policie si to všechno zapsal a těsně poté, co jsem dokončil popis nočních událostí jednomu z policistů, ten druhý náhle vtrhl v panice do místnosti. Nepamatuju si už všechny detaily toho, co se stalo potom. Všechno se to stalo strašně rychle. Ale pamatuji si, jak oba důstojníci spěchali ven. Vím, že jsem je sledoval. Chtěl jsem vědět, co se děje. Pamatuji si, jak jsem procházel parkovištěm a pak jsem došel k tomu, nad čím oba důstojníci stáli. A rozhodně si pamatuji pohled na Ethanovo bezhlavé tělo ležící na zemi. V jeho ruce byl stále zapálený joint, který si pravděpodobně chtěl dát, než se vytratí domů. Zbytek noci uběhl rychle. Policie mě dál vyslýchala a moc si z toho nepamatuji. Velmi živě si však pamatuji, když jsem se v časných ranních hodinách vrátil domů. Vyšel jsem na svoji přední verandu a uviděl jsem na schodech krabici. Jak jsem se přibližoval a přibližoval, pomalu jsem si začal uvědomovat, co je to za krabici. Byl to dětský jídelní box z mé restaurace. Přiblížil jsem se k němu a když jsem byl dostatečně blízko, aby ho mohl uchopit, velmi pomalu jsem se sklonil, abych ho zvedl. Když jsem ho začal zvedat, cítil jsem, že není prázdný. V krabici něco určitě bylo. Pomalu jsem zvedl víko. Do nosu se mi začal línout silný pach masa. Opravdu jsem nechtěl vidět, co je uvnitř, ale prostě jsem se nemohl zastavit. Odklopil jsem víko a podíval se dovnitř. Viděl jsem, že box je plný kuřecích nuggetů. Ale to nebylo to, co bylo znepokojivé. Uprostřed krabice, na vrcholu všech nuggetů, ležel uříznutý lidský nos. A to je konec této creepypasty. Moc vám děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte like, případně odběr.
Ještě jednou moc děkuji a přeji krásný, strašidelný večer.